zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel a opět vás vítám na kanále Avadzik, kde se nachází i druhá část kvízu, tentokrát o druhém filmu, druhé knize, druhém příběhu zvaný Harry Potter a tajemná komnata. Pokud jste viděli první video s kvízem z tohoto kanálu, který je interaktivní, tak je vám jasné, co nás čeká. Pokud jste neviděli, tak se můžete podívat, ale nemusíte hned, protože určitě pochopíte velmi brzy, jak to v tomhle videu bude fungovat. Já se budu těšit, že další kvízy ze 3., 4., 5., 6. a dalšího dílu tady na kanále Avadzik najdeme taky potom v budoucnu. Tak pojďme kvízovat! Vítejte u druhého dílu našeho interaktivního kvízu, tentokrát na téma Harry Potter a tajemná komnata. Předpokládám, že po prvním dílu už víte, jak to chodí. Nebavíme se o filmu, nýbrž o knize, která, jak už leckterý mudla ví, se od filmového zpracování krapet liší. Co myslíte, podaří se vám zodpovědět všechny otázky a na konci otevřít tajemnou komnatu? Minule se mi to povedlo. Tak teda pojďme rovnou na první otázku. Jakou větu musel Harry Potter opakovat strýci Vernonovi, když k ním měla přijet návštěva? Za A. Budu potichu ve svém pokoji a budu předstírat, že tu vůbec nejsem. Za B. Budu potichu ve svém pokoji a budu se tvářit nepřítomně. Za C. Budu předstírat, že neexistuju. Jinak musím teda pochválit i to zpracování. Je to určitě přes umělou inteligenci tvořené, to je jasné, ale tady prostě obrázky Vernona, tady Dursleyových, tady na stole byl Harry Potter a ohnivý pohár knížka. No a ptají se nás, jak přesně Harry odpověděl na tady tuto otázku. A co ty? Když vyštěkl strýc Vernon a řekl, budu potichu ve svém pokoji a budu přestírat, že tu vůbec nejsem. Myslím si, že ve filmovém zpracování ale ta věta byla trošičku jiná, takže pro ty, co nečetli knihu, to může být problematické, ale my se proklikneme určitě správně. Výborně, a že to byl skvělý plán, ale jak už to u Harryho bývá, ne vždy mu vyjde všechno podle plánu. Otázka číslo 2. Jaké vymyšlené zaklínadlo Harry použil, aby postrašil Dudleyho? Jo, to si pamatuju. Tehtle mechtle, hokus pokus, čáry-máry, kliky-hák. Jo, to tam za bylo. Za B, abraka-nadraka, hokus pokus, čáry-máry, fuky-fuk. Za C, abraka-dabra, hokus pokus, čáry-máry, fuk, ať je z tebe, může žádat. Já nemusím hádat, já vím, to si pamatuju. Tehtle mechtle, hokus pokus, čáry-máry, kliky-hák. Tohle tam zaznělo přesně, když Dudley Harry mu říká něco o tom, že vlastně ví, že má mít narozeniny a že to nikdo s ním neslaví a Harry je z toho smutný. Takže se rozhodl trošku pomstit, no a za to se mu pomstil teta Petunie, že musel vyšurovat chudák celý barák a byl úplně hotový z toho. Klikáme na hokus pokus čáry máry kliky hák a máme v originále budík. To najdete jako Jiggery pokry hokus pokus squiggly wiggly. No, řekněte sami. Dokázali byste tohle přeložit. Teď tak ale českou verzi tomu otázku, vymysleli pěknou teda. Když dvojčata Fred a George pomáhali Harrymu dostat věci ze zamčeného přístěnku pod schody, aby mohli Harryho i s věcmi odvést k Weasleyům domů, Harry je upozornil, že jeden ze schodů vrže. Který to byl? Oh. Byl to schod první? Ne, to ne. Poslední? A nebo předposlední? Já si myslím, že to je předposlední schod, že to nebyl ani první, ani poslední. Dáme předposlední, ale tohle nevím. Tohle není správná odpověď. Ale předposlední schod vrže obvykle v hororových filmech. A tohle byl pro Harryho sice nejspíš horor taky, ale Harry věděl, že na tom závisí úspěch celé akce. Zatímco si spěšně balil věci na cestu, tajně doufal, že jeho kamarádi Fred a George se vyhnou kterému vrzajícímu schodku. Tak to se přiznám, že vůbec poslednímu. Nevím. Tak to byl asi poslední tím pádem. Je to tak. Zašeptal doslova bacha na poslední schod. Vrže. Těsně před tím, než Fred a George zaběhli do přístěnku pod schody pro kufr, zatímco si Harry narychlo balil zbytek věcí v pokoji. Otázka číslo 4. Paní Weasleyová by si podle Freda a George taky přála mít domácího skřítka. Aby žehlil. Rodinného služebníka. To vím přesně. No ale proč? Aby jim žehlil, uklízel, anebo aby jim vařil. Aby žehlil, tam zaznělo, to si pamatuju. Asi sen každé mámy, která žehlí. Zastavím to tady, protože se strašně líbí, že oni určitě, jako říkám, určitě jsou to generované obrázky tou technologií nějakou, ale tady Weasleyovic fotka z Egypta, tady Ron, Ginny, tady ty hodiny jejich vlastně použité, to je strašně pěkné, ty detaily v tom kvízu mají, fakt si na tom dávají záležit, hrozně se mi to ale líbí, jak to vypadá, teď je to super. Ale vůbec nějaká. Každopádně ano, tohle je správná odpověď. A pátou otázkou pokračujeme.
jak se jmenoval odbor ministerstva kouzel, kde pracoval pan Weasley. Oh, tyjo, jako budu to vědět podle možností, ale strašně bych to chtěl říct, tyjo, on byl na odbor zneužívání mudlovských výtvorů, je to podle mě. Byl to oddělení zneužívání mudlovských výtvorů. Jsem dobrý. Oddělení výzkumu mudlovských přístrojů. A nebo výbor pro pokusná kouzla. Výbor pro pokusná kouzla je nějaký obor jiný, který tam i pan Weasley zmiňuje. Oddělení výzkumu mudlovských přístrojů vlastně není, protože to s tomu se sice pan Weasley věnuje, ale vlastně by to neměl dělat, takže tohle je správně. Zní to divně, uznávám, ale opravdu se odbor, kde pracoval pan Weasley, jmenoval oddělení zneužívání mudlovských výtvorů. Jedeme dál. Otázka číslo 6. Co dala paní Weasleyová hochům za úkol hned poté, co se vrátili unavení z noční cesty létajícím autem? Naštípat dříví? Posekat trávník? Nebo odtrpaslíkovat zahradu? Tady ty možnosti jsou i také, že i když to podle mě nevíš, tak dáš tohle prostě, protože to měli zní za úkol jako jediné trochu prostě kouzelně. Tohle je správná odpověď. Pro Harryho to sice znamenalo jedno bolestivé kousnutí do prstu bránícím se trpaslíkem, ale netrvalo dlouho a za chvíli se to trpaslíky nedobrovolně letícími přes plot jen hemžilo. Máme tu otázku číslo 7. Jak se jmenovala sova, Errol, která Ronovi přinesla huláka? Errol, Carol nebo Charlie? Je to Errol samozřejmě, je to jejich rodinná sova. Správně. Chudinka stará, Errol, ano. Byla stará, neohrabaná sova rodiny Weasleyových, která měla často potíže s letem a dodávkou pošty. Ale i přesto zůstával Errol věrným a milovaným členem rodiny. Otázka číslo 8. Kdo to byl moták? Hagrid, školník Filch nebo Zlatoslav Lockhart? Tohle může vypadat na první pohled jako strašně easy otázka, ale já mám takový pocit, že ono to snad ve filmové verzi ani není nikde vysvětlené, co to přesně je, nebo jako možná to, já si fakt nejsem jistý, jestli to tam je řečené. Určitě tam není řečené, že školník je Filch je moták, což znamená, že je potomkem kouzelnických rodičů, ale neumí kouzlit, takže to je samozřejmě moták právě on. Moták je kdokoliv, kdo se narodil v kouzelnické rodině a nemá žádné čarodějné schopnosti. Svým způsobem je to opak kouzelníků, co se narodili v mudlovských rodinách. Ovšem, motáci se vyskytují málo kdy. A ano, byl to Filch. Proto tolik nenáviděl studenty. Byl zatrpklý, že on čarodějné schopnosti na rozdíl od ostatních nemá. Jdeme na otázku číslo 9. Proč Salazar Zmiozel, jeden ze 4 zakladatelů Bradavické školy, zbudoval tajemnou komnatu? Já jenom se ještě vrátím k tomu Filchovi. On se vlastně pokoušel nějak kouzlení naučit tím, že si objednal jakýsi kurz rychločar, který je tam zmíněn, protože Harry se dostane do jeho pracovny, protože prostě našlape někde bláto na chodbu a Filche to naštve a přečte si, že se snažil naučit se kouzlit, což teda samozřejmě víme, že nejde, pokud ty schopnosti v sobě nemá. Aby měl místo, kde se může tajně setkávat s ostatními zmiozelskými studenty. Nebo aby měl kam ukryt hruzu, díky které bude jednoho dne očištěna škola od všech, kdo nejsou hodni studovat kouzelnická umění. A nebo aby měl místo, kde by mohl Salazar nerušeně trénovat černou magii. Ono se dá ale říct, že jako já si myslím, že tady je to myšleno jako tohle. Ale ono, pokud si čtete jako doprovodný lore, tak i tyhle ty dvě varianty se dají říct, že můžou být správně. Protože on se setkával s některými vybranými studenty i mimo. Takže dáme tohle teda samozřejmě. Ano, tohle je správná odpověď. Salazar Zmiozel, známý svým silným postojem k čistokrevnosti kouzelnické krve, zbudoval tajemnou komnatu, která zůstávala po staletí před studenty a učiteli skrytá. A jen Zmiozelův pravý dědic ji mohl otevřít a vypustit hruzu, která se v komnatě ukrývá. Ale to už ty nejspíš dávno víš, takže pojďme k otázce číslo 10. Takže poslední proč otázka. Proč má zmiozelská kolej ve znaku hada? Protože Salazar Zmiozel Salazara Zmiozela byl právě mluvit hadí řečí. Nebo protože Salazar Zmiozel proslul schopností mluvit z hady? A nebo protože had je tradičním symbolem pro sílu, poznání a moudrost. Tak tohle je samozřejmě snadná odpověď, takže můžeme krásně kliknout sem. Právě schopnost mluvit hadí řečí přivedla Salazara Zmiozela na myšlenku vybrat si do znaku právě hada. Správná odpověď
a jdeme na otázku číslo 11. A já jsem myslel, že 10. bude poslední. Ginny našla někoho, kdo s ním měl trpělivost odpovídat na její otázky. Někoho, komu se mohla svěřovat. Tak to je deník Toma Redla, samozřejmě. V knize se doslova píše, jako bych měla přítele, kterého mohu nosit u sebe v kapse. Kdo to byl? Byl to Harry Potter, Tom Riddle nebo ChatGPT? To byl určitě ChatGPT. Správně, byl to Tom Royval Radl. Sice pro něj bylo nudné naslouchat dětským starostem 11-leté dívenky, ale díky tomu ji zcela ovládl a dosáhl tak všeho, co potřeboval, aby se dostal k Harrymu. Touto odpovědí se ti podařilo otevřít tajemnou komnatu a to ukončit tím i tento kvíz. A jak to s Harrym dopadlo, nejspíš už dobře víš. Samozřejmě. Díky, že následujete, že jste si tento kvíz zahráli a budeme rádi za vaše reakce a komentáře. Například zda vám máme připravit i třetí díl, anebo no určitě. Máme trávit čas trochu smysluplněji. Ne, tohle je naprosto smysluplná činnost. Dejte odběr, ať vám neunikne nic z naší tvorby a budeme se těšit. Silencio. My se budeme těšit taky, protože ten kvíz byl opět skvělý. Jak jsem říkal i v tom minulém, ony ty otázky z velké části jsou víceméně snadné. Odpovídá i člověk, co třeba knížky nečetl. Do toho tam jsou ale vmíchané takové, které vás můžou zaskočit. A vlastně se to i stalo, protože jsem nevěděl, který schod u Dursleyových vrže nebo nevrže. Za mě rozhodně chválihodná práce. Líbí se mi ten vizuál, je to krásně nadabované, zvuk je příjemný, poslouchá se to krásně, hudba doplňuje ty efekty, prostě všechno tam je super. Těším se hrozně moc na Vězně z Azkabanu. Rozhodně natočím i tenhle ten interaktivní kvíz, pokud se k tomu dostanu a pokud vyjde v nějaké dohledné době, tak se určitě na něj mrknu. Budu samozřejmě rád i za vaše návrhy na nějaká budoucí videa, co byste tady na kanále chtěli vidět. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého z příštích videí.